V neděli 9. června byl Holešov svědkem velkolepé události, jakou je oblastní sled župy Hanácké. Na stadionu míru se divákům představilo na 400 cvičenců. Pro město Holešov je to velká čest, že mohl v novodobé historii přivítat první takový sokolský sled, je to tak? Ano, je to tak, protože tento sled je vlastně v Holešově po 30 letech a pro naši jednotu Sokol Holešov je to opravdu velká podsta. A můžu říct, že za všechny sestry a co tady předvedli cvičitelé, organizátoři, byly neskutečné a ta divácká kulisa tady byla prostě perfektní, bombastická. Jo? Tohle byla kulisa, která se jen tak nevidí a hlavně přálo nám krásné počasí, což vyšlo. Jaké okolnosti vedly k tomu, že se tento sled konal poprvé v Holešově? Tak tyto okolnosti vedly k tomu, že v roku 2018, kdy jsme měli sled v Bystřici pod Hostýnem, jsme se rozhodli, že příští sled uděláme buď v Kroměříži, anebo v Holešově. Jak moc bylo náročné připravit takovou velkolepou akci? Tak to akce byla velice náročná, ale město Holešov nám pomohlo velice s přípravami a nějakýma organizačníma věcma. Kolik lidí se podílelo na přípravě? Na přípravě se podílelo, takový ten užší výbor byl asi 8 lidí a na tyto lidi byli navázani další lidi, kteří vlastně byli nápomocní. Takže celkem asi 30 lidí a potom s přípravami jako takovými na stadionu na tom se podílelo asi tak 40 lidí. Oblastní sled župy Hanácké byl vlastně takovou generálkou pro sled všesokolský, který se bude konat v Praze. Byl tedy příležitostí vidět program sletových skladeb a zažít pravou sletovou atmosféru. Všechny skladby byly precizně nacvičené a obsahovaly mnohdy i náročné prvky. Tak dneska na stadionu mohli diváci vidět skladby od dětí až po seniory. Thank you.
všechny cesty voní jako z jara, je po dešti. A 100 let stará lípa není stará, už je po dešti. A svět je blažený. Och, muži, nemračte se na ženy. Díky za ten dešť, co nadělal na mou. Nakonec byla všechna vystoupení oceněna zaslouženým a bouřlivým potleskem.